obálku, já se kouknu. Pane bože, pane bože, pane bože, pane bože, to si děláte ze mě srandu? To myslíte vážně? Tohle to jako je fakt? To si děláte srandu? Kdyby tady aspoň byla nějaká adresa, že bych koupila známku a poslala vám podpis, ale adresa tu není, prostě, takže já vám nemůžu na to ani odepsat. Prostě já si peníze ani nezasloužím. Pane bože, proč to děláte? Prostě. Proč mě posíláte peníze? Prostě. Pane bože, já si to ani vůbec nezasloužím. Tolik peněz za mě dáte. Pane bože. Tohle budu rozdýchávat ještě dlouho, pane bože. Prostě vy mi posíláte peníze. Prostě, teď já si to vůbec nezasloužím. Prostě